Ricardo. Sì. Mai no, io. Puoi c'è? Malinke? Questo è un video. Ty kolik jich máš tady? Ty? Čtyři. Tenhle je můj. Jo. Je to si to zvládáte, ale jako momentálně. Ty jsou výborné. A vy jste to dělali za pohodu, ale my jsme tady odříkali každý den, když jsem šel. Ale to jsou ty dva, které byly tak malý, ne? Ty vole, takhle. A když jsou malý, jak jsou hezký ty řečíce, ty vole. Na oba dva, jako ty.